Ahoj, zdraví vás King od dalšího dílu ze série Subnautica 2. Máme tu pětku a nebudeme to nikterak zdržovat. Já jenom, než se to načte, vidíte, máme vlastně po čtyřech dílech odehraný 2 hodinky. Průměr, kolik to vychází? 29 minut a 15 vteřin na díl. Hned se do toho pustíme. Já jsem si trošku nastudoval tu řeckou abecedu a potom poděkuju Jamesovi Grizzlymu, že mě upozornil, že jsem si nenačetl popisky a vysvětlil mě, jak se mám zbavit tady vpravo toho výrobního postupu. A Marek mě upozornil, že před vchodem leží konstruktor, takže si ho tam mám načíst. Já jenom tady dám, teda to mě napsali, poradili, že tady již dám odepnout. Če? O, děkuji. O, děkuji. O, děkuji. Takhle velký to je a člověk si toho nevšimne. Ale to je u mě normální. To. Aha, termonu už super. Jasně. Aha. Jo, krásně se nám to tady načítá. A teď, co samozřejmě jdu, je okamžitě, jestli je to pravda, jdu si načíst ty popisky, abych na to nezapomněl. Brrr, zde, že mají být v půl průchodu, jasný. Jmenovka, ano. Oho, to dokonce mi dá osobní číslo, no, takže to si začneme i tohle. Aha, tak tady to je jinak. Já myslel, že mi to řekne, že to můžu dělat z měděného drátu. Ještě se známíme i s lidma, dobře. Tak já ještě v rychlosti, víc jste toho nepsali, že bych tady něco přehlíd. Jo, počkejte, a to fotorámeček, že to je plagát. No ještě, že ta. Jsem docela, budu mít radost toho, jestli je to pravda s tím konstruktorem, protože tady jsme si načetli mraky věcí, tady to je fakt snad už asi všechno. Jo, a ještě k té mapě, no vidíte, to jsem málem zapomněl. Kde jsou mapy? Tady. Mapa. Takže prosím vás, já jsem to předtím nějak blbě, já jsem si myslel, že jsem na pevnině, nejsem, takže je to velice jednoduchý. Delta je zde, velitelství, komunikace, logistika, takže předpokládám, že jsem tady. Pak tady máme, to je ta Delta, tady máme Omegu, to je ta laboratoř s tajným výzkumem. Omega, biologický výzkum tajné. Pak tady máme tohle, to je Kopa, tady je těžba materiálu, že to je někde tady blízko, to se sem určitě vrátíme, ale ještě něco postavíme. Potom tady máme FI, tady je vlastně ta robotika, inženýrství a robotizace. A tohle teda jsem v řecký abecedě nenašel, ale mělo by to být zero a to by měl být ten zero xenobiologický výzkum. Takhle by to nějak mělo být. Uvidíme. Jdeme se kouknout na ten konstruktor, protože já jsem sem vbíhal ve tmě v noci, tak jsem si to vůbec nevšiml. Jú. Děkuji za informaci, konstruktor, super, bioreaktor. Jasně, to už taky trošku známe. Jo, počkejte, ona tady je další budova. Aha! Jo, teďka mi tady naskáče spousta věcí, nevadí. Tady máme něco, to nabíječka, baterie, to si pak kouknu. Monitorovací místnost, vylepšená elektrická sada, počkejte, já počkám, až to naskáče, ale zase, aby jsme neumrzli, přenašeč energie. Jo, dobrý. Už je to všechno, jo. Super. Monitorovací místnost. Jasně. Tak, tady máme něco dalšího. Už jsem zase zvědavý, co přehlídnu. Já tomto jsem fakt nemožný. Já se vždycky soustředím na nějaký bod a přehlídnu dalších 150 tisíc věcí. Akvárium. Dobrý. Nevím teda, proč mi to čte tady na dveřích akvárium. Já by nám nešla. Jo, aha, on je za dveřma.
Vyšších důstojníků, dobrý. Tak, skřínky nic, postel Emanuelova. Dobrý. To bychom měli mít všechno načtený. O, použít. Stůl vedoucího. Ten si udělám taky. To nejde sebrat? Nejde. Stáhnout data tady. Pár vylepšení. Ne. Blahopřejeme Omega, to si zase pak přečtu mimo, já vám to tady takhle jenom nechám. No, abyste to viděli. Tak. No, já jsem si nepřečet radši, co tam píšou o ségře. Máme dalšího člena týmu, hezké zdroje, nevím, jestli mi to k něčemu bude. A tohle potřebujeme. Květináč a už doufám, budeme moc teda pěstovat tamto ovoce. Vlastně to ovoce je tady, to si pak tady musím sebrat. Dobrý. A teda na jednom místě takových věcí si načteme, jo. To známe, tu observatoř, nebo jak se to jmenuje, taky. Jasně. Další květináč. Dobrý. Další PDAčko. Zase vám to jenom otevřu. Tak, teď číst. A budeme posouvat teď. Tak, dobrý. Tady máme další plagát. Doufám, že fakt mi neřeknete. Vrať se, přehlíci. Lopatu na sníh vypotřeba. Tady to snad máme taky všechno. A teďka nám teda chybí. Tady byla nějaká radar, nebo co to je. Takže byl tu a je tu. Koukneme se na to. Jo, tady je ohřívací kytka. Děkujeme. Tak se mohl napít. Máme 50%, tak to zblajznem. Tyčinka na tu ještě brzo a ovoce tady nějaký nemáme. Dobrý. Co najdeme tady? Tady nenajdeme nic. A pozor, PDAčko. Na rybách. To si taky přečtu mimo záznam. Posou, zavírám. Ale pozor, tebe znám, ten je rychlej. Já čet jsem ho. Nic, 60 stupňů, co je tohle? Hlášení stavu. Aha, dobrý, takže dvě. Teď je otázka, jestli mezi těma dvouma jsme i my, protože tady máme tu rybanu, že jo, která tady, jej, pojď, ať neumrzne. Máme tam rybanu, nebo jak se jmenuje, se pak musím podívat, nic jsem zapomněl. A teď je otázka, jestli ta druhá osoba jsme my, zaznamenaná, a nebo je to někdo jiný, nevím. To znamená, jestli máme počítat ještě s nějakým překvapením, ale minimálně doufám, že budeme úspěšní a že najdeme ségru. A pozor, další PDAčko. Pozor. Návod o obsluze. To se školní doporučujeme. V testovacím bude to veškerá konice zvyšečení. Aha, vložte modul. Takže ten nemám zatím. Uvidíme, jestli... Ale asi předpokládám, že nebude se tady válet někde okolo, to by bylo moc jednoduchý.
Takže sem se ještě určitě budeme muset vracet. Proč my jedíme to najednou? Že my jsme přišli tudy, koukneme se kam vede tamhle, to je stejný. Ohřát, ještě to ohřejvá tak rychle. Jo, sebrat sníh tady můžu, jak to nechci. Hohoho. Tak tady určitě ne. Předpokládám, že tady už nic nebude. Jako vždy domněnka. To neznamená, že tady něco není. To je na samotném vrcholu. Tady jsou schody, to se vracíme k těm stavbám. No já si myslím, že co se týče tady toho vršku, že jsem snad prošel všechno. Tohle jsem prošel taky, teďka dá se tady někde jít, tady se už asi dál jít nedá. Nebo dá? Ne. Takže tady nahoru už to nemá cenu, tady dozadu taky ne. Tady za to, tady se osvětlení a to si myslím, že vede. Jo, pozor, tady jsou nějaký schody. Schody, schody, ale doufám. Kytku potřebuju. Je tady nějaká? Ježišmarja, která se musí mít nejdřív ohřát. Ježiš, skákej. Co je tady tam? No proto. No jo, já vím, že je ti zima. Holka, buď chlap. Vydrž to. Dobrý, super, tak teďka doufám, že tam něco bude. Že tam něco bude. Ježišmarja, a tma. Já mám lampičku s sebou, já jsem jim si nebral, že mám ten kluza. Potřebuju jenom rozbíjet, zatím nic nebudu. Ale tady mě neklesá teplota, jo. Dobrá sklíž. Bych chtěl tady toho lítajícího, tady je spousta materiálu. Ježišmarja, tady to mají blbě udělaný. Jo, že to trvá strašně dlouho. Jo, jasně, to je stejný. A teďka by mě zajímalo, jestli to má být to těžební místo materiálu. A pozor. A pozor. A pozor. Baterie super. Já u sebe určitě tu jsem si nebral tu lampičku, že ne? No stoprocentně ne. Co je? No. Víme, že tady je spousta materiálu. Ajajajaj. Co je, proč tady nechceš projít najednou? Jo, tak mu vadilo. Jí vadilo, nám vadilo. Ne jí, nám. Co je tady? Já nevím, jestli se tady dá překrčit, asi ne. Tamhle jsou diamanty, to bych docela chtěl. Tady se, pokud vím, ale nedá ani plazit. Ani skrčit, skákat, jo. Tohle nevím, co je, to nic nedělá. No, potřeba by se rozednělo, abychom se mohli podívat po ostrově, ale k těm diamantům se asi nedostane, bo tady vede nějaká zadní cesta k ním ještě. Ne, tady jsme přišli tudy má schody.
Ale se už někam jít nedá, vždycky tam o takovýhle kamínky se zarážím. Co to je? Krystalická síra, tak to se koupu v nějakém, ne zrovna. Já nevidím teďka. To jsem do toho asi líst neměl, ale ne to. A tady už se chladneme, nebralo mi to. Jo, ale ohřejvá to, tak to jsou nějaký termální prameny, dobrý. Takže ne kyselina sírová, jak to bylo kdysi. OK. Takže se vrátíme zpátky. Hezky mám smůlu na tu zimu. Ale teda zajímavý je, že teďka máme konečně jakž tak slušný počasí. Teda. No ta holka. Chlape s tělem ženy, dělej. Tak. A teďka kudy kam? No tady určitě ne. Že cesta jediná sem. Jo, už je tady teplo i v těch jeskyních. A je tma, oni jsou sice ty kytky zatažený. Já jsem myslel, že vůbec to nebude hřát, ale v těch... Jo, a oni, když k ním přijdu... Jo, tak je to dobrý, tak to já jsem splašil. Já jsem si upřímně myslel, že tady bude zima jak v lednici. Dobrý, takže tady to máme prozkoumaný. Tady si vezmeme, napapáme se. Jo, plný inventář. Jo, to je velký, aha, takže šup. Šup, a šetříme. Nestěžuji si na plný žaludek. A 20 vody. No, to už nebudu dál dráždit, vezmu si jedno s sebou. Doufám, že toho nebudu litovat. Už máme den. Super, tak se jdeme podívat. Já jsem tady někde předtím se skočil, nebude tady nějaká cesta dolů. Tady je to taky praporkovaný. Tam je nějaká dutina. Ale bacha tady teda na teplotu. S kým mě máte, že můžu sebrat ten sníh. Kam to vede? Je tu něco, kolik mám? 74. No to tady asi... Já bych mohl do vody eventuálně tady, ale ohlejte se. Nazdár! Nebudu se s váma moc. Jú. Takže tady zase místo kyte koupele. A pozor! A kam to vede? Asi nějaká jeskyně. Tady je teplo, je to dobrý. Tady se za chvilku ztratím při svých orientačních schopnostech. Já zatím nebudu líst do vody, nebudu hledat tu těžbu, nebo jestli to byla ta jeskyně, nebudu to zatím řešit. Já jsem rád, já jsem se těl, ty... Tady nevím. Já jsem rád, že mám ten konstruktor. A vidíte, já ten konstruktor musím ještě vyrobit, že jo? Co já na něj budu potřebovat, ježišmarja, já tady toho mám. Tady je teplo, tady můžu študovat. Konstruktor. Baterie, počítačový čip, to by byl ten korál, ten máme. Měděný drát si uděláme, zlato máme, super. To by nebyl problém a tady bude mraky věcí a jasně, takže tohle to všechno. Ty základy tady máme, tak dobrý. A litium, to nevím, to jsem ještě myslím tady neviděl. Tohle všechno známe, trošičku vylepšený postele. Jo, tak to je dobrý, to by zatím nemělo dělat zlo. Ale zajímavý je, že mě to furt... Jo, aha, počkejte! A to já úplně zapomněl, 631 pilot. 631, ale já mám vážný obavy, že to bude někde v hloubce.
počkejte, já si projdu ten ostrov. Nebudeme to, ať to máme dneska profrčený. Děkuji za ohřátí. This alien technology exhibits a data signature that strongly correlates with the previously recorded distress call. Interesting. How about I can use this new data to identify where that call was coming from? Signal location uploaded to PDA. Jasný. Jasný. Tady to si dám do zelených, tady už jsme byli. Dobrý. Haha. Cený zdroj energie, známe. Sebereme, tak. To máme docela poměrně toho, ale na začátek hodně rychle, pozor. A to známe, že jo, takhle furt se bavíme, že jsme četli zprávy, viděli jsme záznamy. Tak kolik já mám ještě těch? Vypijeme vodu, ošetřit nepotřebujeme, máme poslední tři sloty. No. Takže proto tady byla cesta, to je jasný. Tak si můžeme odškrtnout další místo splněno. Tak to jsme našli, to, co jsme najít měli, takže jsem byl jednou úspěšný bez a rady druhých, jsem na sebe pyšnej, poplácám se po rameni, šoupně si nohy do tepla a jedeme nahoru, teďka to vezmeme. Je zajímavé, jestli to bude ještě něco, tak to už opravdu by byl úplně extrémní luxus. To už zase běžím asi nahoru, ne? Jo, tady jsou praporky, tady asi na pobřeží nic nebude. A když bych něco minul, vy mi to rádi napíšete. A pozor, tady jsme nebyli. To je zase u vody. Děkuju. A teď už to bude asi jenom takhle. Jenom... To je dokonce, myslím, cesta kolem toho jsme šli nahoru. Takže to máme asi uzavřený. Ne, pozor, tak počkejte, tady jsme, myslím, nebyli. My jsme tady zahybali. Ne, nebo tady jsem byl. Nebyl. Nebo tady... Pozor, tady jsme teda byli nebo nebyli? Ztrácím přehled. Jo, tak tady to známe. Dobrý. Výborný. Běžíme, běžíme, běžíme. Kam vede tohle? Jestli to vede taky nahoru k tomu radaru. Jasně, to už je asi konečná tady. Předpokládám teda. Když tady u toho jsme nebyli. Tady je to jasný, tam jsou ty nepříjemný pitomci, co tohle. Co tahle jeskyně. Tady jsme určitě nebyli, ale... Koukneme se, kam to vede. Já jsem se ještě pak vrátím, to už za chvilku budu mít oběhnutý snad do kolečka. Pozor. A pozor, tady. No, holka, nic. Holka, kluko, nic. Co to tam je? Kudy já se tam dostanu? Kudy má ne? K sakru. No, tak nevím. Aj! Ty!
tuším, kudy se tam dostat. A jděte se, já to teďka nebudu hledat, stejně se sem ještě budu vracet. Doufám, že tam není, jestli tam je něco důležitýho, tak mě to můžete napsat do komentáře, protože já bych taky se rád někam posunul, nerad bych lítal jenom tady a něco hledal, tady už jsou jenom ty dutiny. Opravdu už teďka to směřuju zpátky na tamhle těch 700 metrů. Jo, to je jasný, tady vlastně můžu tak i tak, jasný. No. Tady jsme, jo, tady jsme u toho, jasný. Tak já si to teďka tady vypnu, tohle zelený. Aby mě to nerušilo. A teďka my tady máme ještě pilot, pozice. To je kde? Ne, já se omlouvám, ale já opravdu si potřebuju vytvořit nějaký zázemí, abych si měl kam ukládat věci. Tady budou zase ty nepříjemné potvory. A nemuseli, mohli... pryč, jasně, jsou tady, nechci je vidět. Ježíši Maria, kdyby byla jedna, to je tak nepříjemný. Pryč. Pryč. Uf, jo, už jsme u té plošiny, dobrý. Tak to je taky dobrý tady. Ano. Super, teď už se cítím celkem relativně v klidu. Já ještě využiju, že máme chvíli, vy jste mě někdo, a teď se omlouvám, netuším, kdo to byl. Ježišmar, kdybych si vzpomněl. A skleroza, to je opravdu... myslím, že já teďka nechci předjímat, jestli to nebyl Sláva Vrtilka nebo někdo, že jsem tady někde, čekejte, já se vynořím, když ještě máme chvilku, že jsem tady někde přehlíd nějakou něco, že tam je materiál nějaký a mělo to býti, to je ono, ne. Že jak jsem tady plul, vlastně když jsem našel pak tu plošinu, tak tady jsem měl něco minout někde. Já myslím, že až tady, to mělo být někde vzadějc. Tak já nevím, o čem jste... Asi tohle. Jo, zdroj stříbra, zlata, že jsou tady materiály. To je bomba, proč to, tady to chce po mně nějaký načtení? Jo, rudná žíla. Zdroj materiálu, jasný, super. Děkuju za tip, děkuju, ale nechám si to tady, vím teda, že to tady je tu nějaký zlato, nějaký stříbro, když bude nejnutnější zlo, tak o tom vím, děkuju, děkuju. A potom jste ještě psali, že u té plošiny jsem přehlíd nějaký kabel. Už se nevím, kde ta plošina, počkejte, já jsem jí měl vlastně, ale za jinou zvýho signálu mě nezajímá. Tady jsou zase ty, co mě budou mrznout, že jo. Bojka, delta, molo. Ne, to nechci, bojka, nouzové zásoby. Jo, tamhle to je. Já tady zase nechci, zase nám padají kroupy venku. Vezmu to rychle, nechci se tady potkat s těma rybama, co mě budou mrazit. Že prej údajně tady někde u toho má být nějaký kabel a u toho kabelu má být něco. Ale já jsem to tady projížděl. Jo, ještě jsem říkal, že jsem tady přehlíd PDAčko, myslím, jo. Vidíte, kvůli tomu jsem taky sem chtěl. Já vám to zase nechám takhle trošku pomalejc. Já nehodlám, si to ještě tak posuňte. To si přečtu mimo.
Šup. Tady nemusíte na mě koukat, jak se učím číst. PDAčko jsme si vzali, já jsem se sem chtěl vracet. Kolik mám místa? 3. Jo. Já jsem se sem chtěl vracet. Počkat. Aha, to nebylo, to není zralý. To už jsem tady minule trhal. Dobrý. Tak já se vrátím zpátky. Tady jsem chtěl načítat to světlo po prvním díle a to PDAčko. Ještě tu možná jsou úplně nějaký bedny v okolí, ale to mě teďka opravdu netrápí. To si sem můžu kdykoliv zatím doplout. Teďka materiál sbírat a takové věci nepotřebuju. Vracím se zpátky do záchranného modulu. A strašně se těším na příští díl, protože příští díl pro vás asi nebude záživný, ale pro mě bude neskutečně důležitý, protože si vytvoříme nějaký první zázemí. Já jsem v klidu a pohodě. Jo, pěkně vysoká hora. Já taky někdy něco malinko občas někdy zahlídnu. A ještě potom se chci tady pod tu plošinu, pod ty zásoby, tam je ta díra, jak jsme tam našli poprvé tu kytku. Tam by to chtěl taky prosmejčit, protože tam je to rozlehlejší, jestli tam něco nebude. Nějaký věci nám prostě chybějí, ale jsem maximálně spokojený. Teď opravdu What was that woman's problem? The one in the exosuit. Like I need to say which woman. And what the hell is she doing on this planet? Takže to si taky můžete přečíst, nebudem to tady prodlužovat, ale tam byla ještě jedna zpráva, já mám dokonce více toho nepřečtenýho. Takže to si taky můžete když tak a volání o pomoc. Volání o pomoc. Tak, to já si to pak v klidu projdu. Já si vypnu zase tohleto, signál pilot, poslední pozice, příští díl určitě ne, zdroj z nouzového signálu, ten má být někde v hloubce 200 metrů, teď jsem čet, že by bylo dobrý si udělat nějaký vozidlo, já naprosto s tím souhlasím, příště počítejte s tím, že budu si tady stavět nějakou menší bejsku, co zatím můžeme, vybavíme si to a takže budu schánět i materiál, je možný, že to zabere jeden, dva díly, netuším, jak se mě rychle podaří sehnat materiál v nejbližším okolí, netuším ještě místo, kde budu stavět, to si budu teprve vybírat. Takže já vám všem moc děkuju za ty tipy, co jste mi dali, já vlastně, když si to vezmu, tak už budu považovat tyhle tipy, všechny, co jste zatím do těch komentářů mě dávali, za uzavřený, na něco jsem tam odpovídal, jsem si jistý ano, protože říkám, já vždycky, když říkám, že to znám, tak to znám samozřejmě jako Robin ze záznamu od zprávy Riley Robinsona, který tady byl v tom kráteru, takže celkem si myslím, že na komentáře jsem odpověděl, na který jsem neodpovídal, tak na ty jsem se snažil reagovat tady. Jinak klidně pište, já jsem rád, že mi tak napište. Říkám, nemusíte psát nějaké podrobnosti, detaily, co a jak, kam, kolik metrů, kde, ale takhle, když opravdu se tam dostanu a něco tam důležitého přehlídnu, tak pro to točení té série to bude jednodušší, když mě tam vrátíte. Abych pak někde nezamrzel, netočil jsem 4 díly, jak někde něco zoufale hledám a nemůžu najít. Já vám všem moc a moc děkuju za komentáře, děkuju moc všem za sledování a mějte se krásně, King se s váma loučí. Čau, čau.